Násobení číslem 2, strana 4 slovní úloha 3C. Přečteme si její zadání. V obchodě s květinami mají 9 vás. Do každé vázy dá prodavačka dvě květiny. Kolik květin potřebuje prodavačka celkem? Jdeme zapsat do připraveného zápisu počet váz. 9. Přepočítám znázornění. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Souhlasí. Květin v jedné váze. Dvě květiny. A jdeme to i hned udělat. Já budu dávat do každé vázy jednu červenou, no jednu červenou, jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Klidně, jestli se vám to líbí. Tak si dávejte vždycky do jedné vázy dva červené, do druhé dva žluté, ale já budu střídat červený se žlutým, protože je lépe vidět, že jsem opravdu do té vázy dal dvě květiny, v našem případě dva tulipány. Co vy tam budete kreslit za květiny, to už záleží. Na vás. Tak, trvá mi to trošku déle, tak je to 9 vás. Devět vás po dvou květinách. A vy už určitě víte, jaký příklad mě poradíte. Ano, už vás slyším. Devět krát dvě rovná se osmnáct. Pro jistotu spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nemýlili jsme se, to bylo jenom pro jistotu. Tak otázka, kolik květin potřebuje prodavačka celkem? Prodavačka potřebuje 18 květin. Prodavačka pro dá prodavačka, prodavačka, prodavačka potřebuje, je. komu by se tam vešlo třeba, potřebuje celkem 18 květin, klidně, ale já si moc nevěřím, že by se mi to tam vešlo. Prodavačka potřebuje 18 Květin, v, e s háčkem, v, je tělměká souhláska, n. Tak, květin. Tady to slovo ještě máme, aby jsme si to zkontrolovali. A nezapomeneme tečku. Prodavačka potřebuje 18 květin. Znázorněno, vypočítáno, odpověď zapsaná. Fajn. Umíme? Umíme. Tak se do toho puste.